jedna, DJ, ha! Díky, Ráko, poslední vstup. Díky moc, thank you guys, it's over. Tak jako jsem předtím říkal, že jedna parta je z Teplic, druhá parta z Liberce, tahle parta byla z Prahy a tahle parta je až z Rumunska a myslím si, že byste to mohli trošku podpořit.